1600 V, co tady dneska mám, a to je D500. Logika uvedení je vlastně úplně stejná jako v rámci té D3, kdy přišlo D3 a D300, tak dneska přichází D5 a D500. A pokud jsme řekli, že vlajková loď nebo ten král toho systému FX je D5, tak stejně můžeme mluvit o té D500. Jedná se o fotoaparát, který je naprostý top produkt v tom APS-C snímači, čili DX systému Nikonu. Je to fotoaparát, který je nápadný tím, že nemá vestavěný blesk, že má robustní hořčíkové tělo, obrovský hledáček, můžete se přesto podívat, je to opravdu impozantní. A je to fotoaparát, který má stejný autofokusový modul jako D5. A fotoaparát, který je velmi rychlý, má 10 obrázků za vteřinu bez přídavných motorů. Takový typický náš zákazník, který by měl uvažovat o tomto aparátu, je ten, kdo fotí rád teleobjektivem. Protože je tam obrovská výhoda toho, že za prvé stejný autofokusový modul vám na DX čipu šahá hodně do krajů, víceméně pokryjete téměř celou plochu toho snímače nebo toho hledáčku. A další výhoda, ten 1,5 krok, který vám udělá ze 400 600 teleobjektiv. Autofokus nové generace, 153 bodů. Všimněte si, jak krásně do krajů šahá. Toto je celé políčko. A když se zadá takový ten dodatečný krop 1,3x, tak už se ani všechny body toho autofokusového modulu nevejdou do toho obrázku. Takže opravdu v rámci toho DX pole tímto autofokusovým modulem to krásně pokryjete. Takže 99 křížových bodů, ta extrémní citlivost od minus 4 EB, 15 ostřících bodů pro práci s telekonvertory a to pokrytí toho obrazového pole je prostě naprosto neskutečné. Tady je nastavení, které je stejné pro D5 a D500, jenom bych se u toho malinko zdržel. To, že jde třeba nastavit, aby šel aparát spustit, i když není úplně zaostřeno, to víceméně známe, ale co je zajímavé, tak je tahle ta tabulka. Tady totiž mimo to, že jsme schopni u funkce lock-on mu zadat, jak dlouho bude držet ten zaostřený objekt, to je pro takové situace, nevím, jestli to úplně znáte, ale když se fotí sportovní věci, jako je fotbal, kde se vám pohybuje víc lidí v ploše, tak tohleto nastavení zajistí, že když zaostříte na, já nevím, Messiho, a tady vám proběhne někdo jiný, kdo vás nezajímá, protože Messi vede míč, tak aby ten aparát hned nepřeostřoval na toho bližšího hráče, ale chvílečku tam nechal prodlevu, ale aby vám držel to zaostření. Tam se dá nastavit, jak dlouho to ten aparát bude dělat. A další podtabulka, která nebyla u předchozích modelů, je tohleto nastavení a je to vlastně způsob toho pohybu, toho objektu. A to se zase hodí, steady je takový stabilní pohyb, řekněme předvídatelný, to se používá, když budete fotit třeba dráhové cyklisty nebo třeba ty motorky přímo to GP, prostě víceméně daná cesta, stopa, kterým ten objekt byť rychle, ale projede. A nebo nepředvídatelný pohyb toho objektu, a to je třeba příklad, řekněme ten kajakář na té divoké vodě. Například čas a GPS souřadnice, takže velmi příjemná, to je nová věc, poctivě všechno vyzkoušíme. Nový modul VT7, což je profesionální bezdrátový i drátový modul, protože tento modul umožňuje LAN propojení drátové, anebo bezdrátové propojení do počítače, ať už pro vzdálené ovládání, nebo pro, řekněme, nějaký export těch vašich obrázků. Takže VT7, nové příslušenství, je to tahle ta část, nové příslušenství pro D500.